V dnešní epizodě si ukážeme, že EKG není tak složité, jak zpočátku může vypadat a že všechny ty čáry vlastně dávají smysl. Nejprve si popíšeme základní fyziologickou EKG křivku ve druhém svodě, ve kterém jsou jednotlivé fáze srdečního cyklu nejlépe viditelné. Ještě předtím si ale pojďme zopakovat základní předpoklad správného pochopení EKG. Ale teď už zpátky k naší fyziologické křivce ve druhém svodu. Co na této křivce vidíme? Je to vlna P, která představuje depolarizací síní. QRS komplex, který se skládá z kmitu Q, což je první negativní kmit, kterým komplex začíná, dále kmitu R, jež je každý pozitivní kmit komplexu, a kmit S, kterým označujeme každý negativní kmit za kmitem R. Dohromady QRS komplex představuje depolarizaci komor. Dále vidíme vlnu T, která představuje repolarizaci komor. Je logické, že co se depolarizuje, musí se také repolarizovat. Kde nám tedy zmizela repolarizace síní? Schovala se nám v QRS komplexu a jelikož svalovina komory oproti svalovině síní mnohem moutnější, výslednou křivku repolarizace síní ani neovlivní. Kromě vln a kmitů zde nacházíme PQ interval, který představuje časový interval převodu depolarizace síní až po začátek depolarizace komor. PQ interval měříme od začátku vlny P do začátku Q kmitu a fyziologicky trvá 120 až 200 milisekund. Délka trvání QRS komplexu je fyziologicky do 120 milisekund. QT interval měříme od začátku QRS komplexu po konec vlny T. Více k něj si řekneme při hodnocení EKG křivky v tomto videu. ST úsek je důležitý z hlediska popisu přítomné možné i z chemie myokardu a více o něm si také povíme za chvíli. Tak pojďme na to. Co je při popisu EKG důležité? Řídíme se takzvaným EKG desaterem, kdy popisujeme srdeční akci, srdeční rytmus, srdeční frekvenci, P vlnu, PQ interval, QRS komplex, ST úsek, T vlnu, QT interval a elektrickou osu srdeční. Při popisu EKG je dobré si vytvořit systém, který se nám zautomatizuje a proto doporučujeme EKG popisovat vždy ve stejném pořadí tak, jako si vysvětlíme jednotlivé body právě teď ve videu. Na závěr si ukážeme jeden příklad popisu EKG křivky. Před začátkem hodnocení EKG křivky si ujasníme důležité parametry, jako je rychlost posunu papíru a voltáž EKG. Nejčastěji natáčíme EKG záznam při rychlosti posunu papíru 25 mm za sekundu a s voltáží s cejchem 1 mV, což odpovídá 1 cm. Když před sebou mám EKG záznam, Vždy nejprve zhodnotím, jestli je srdeční akce pravidelná nebo nepravidelná. Pravidelná srdeční akce se projeví stejnými vzdálenostmi RR kmitu od sebe, nepravidelná bude mít vzdálenosti různé. Srdeční rytmus znamená určit místo, kde v srdci vzniká akční potenciál. Určujeme tedy pacemaker, který vede k depolarizaci komor. Fyziologicky vzduch vzniká v SA úzlu a šíří se síněmi směrem k AV úzlu, což se na EKG ve druhém svodu projeví pozitivní výchylkou, jelikož se impuls šíří směrem ke druhému svodu. Ve svodu AVR se depolarizace síní a P vlna fyziologicky zobrazí negativní výchylkou, jelikož se vzruch šíří směrem od svodu. Srdeční rytmus, který začíná v SA úzlu, označujeme jako sinusový rytmus, jako jediný je fyziologický. Pokud akční potenciál začíná v AV uzlu, označujeme jej jako junkční rytmus. Pokud se vzruch z AV uzlu šíří zpět na síně, projeví se na EKG ve druhém svodu jako negativní vlna P, protože se šíří přesně opačným směrem, než by se měl vzruch šířit, tedy s dola směrem doprava nahoru. Vlny P mohou na záznamu také úplně chybět. Na komory se ale vzduch šíří fyziologicky přes purkyňová vlákna, a tak si všimněte, že QRS komplex je fyziologicky štíhlý. Vedle jungčního rytmu existuje ještě rytmus komorový, kdy vznikají ektopické vzruchy pod hysovým svazkem, vzruch se šíří aberantně komorami, ne cestou, kterou by fyziologicky měl, a proto také QRS komplex trvá déle než fyziologických 120 milisekund a má téměř jakýkoliv tvar. Normální srdeční frekvence je v zásadě 60 až 100 tepů za minutu, záleží ze kterého zdroje čerpáte. Pro účely tohoto videa si vystačíme s intervalem od 60 do 100. Cokoliv pod 60 označujeme jako bradykardii, cokoliv nad 100 označujeme jako tachykardii. Srdeční frekvenci určíme jednoduše. Zapamatujte si magické číslo 300, které vydělíme počtem velkých čtverců mezi dvěma R-kmity. Fyziologicky P vlna předchází každý QRS komplex. Význam má hodnotit její pozitivitu či za patologických okolností negativitu, a to nejlépe ve svodu 2. Fyziologicky je v tomto svodu pozitivní, protože se vzruch síněmi šíří ve směru druhého svodu. Už jsme si ukázali také situace, ve kterých tomu tak není, jako například junční rytmus nebo třeba fibrilace síní. Kromě pozitivity a negativity hodnotíme také amplitudu P vlny. Kromě jiných existují dvě typické patologie P vlny. Je to P pulmonále, kdy dochází k hypertrofii pravého srdce například u kor pulmonále, při kterém je svalovina pravého srdce mohutnější než obvykle a tak se logicky projeví vyšší amplitudou. P mitrále vzniká například u stenózy mitrálních chlopně, kdy hypertrofuje pravá síň, Což se při šíření depolarizace síněmi projeví dvojitým vrcholkem. PQ interval, jak jsme si řekli již v počátku videa, představuje časový interval šíření akčního potenciálu ze sinoatriálního úzlu až po začátek depolarizace komor. Fyziologicky trvá 120 až 200 milisekund. Při zkráceném PQ intervalu se vzduch šíří na komory ze síní přidatnou patologickou spojkou která nespomaluje vedení stejně, jako to fyziologicky dělá AV-uzel. Tato situace nastává například u Wolf-Parkinson-White syndromu, kdy se vzduch šíří ze síní na komory svalovou spojkou mezi síněmi a komorami, což se na EKG projeví zkrácením PQ intervalu a vlnou delta. Prodloužení PQ intervalu nazýváme AV blokády. Na téma AV blokad jsme už zpracovali celé video, a tak se na něj můžeš podívat na našem kanálu. QRS komplex označuje depolarizaci komor. Všímáme si délky jeho trvání, která fyziologicky nepřesahuje 120 ms. K rozšíření QRS komplexu nad 120 ms dochází například u blokády levého nebo pravého tavarova ramenka, komorových extrasystolách nebo náhradním komorovém rytmu. Ve všech svodech pátráme po kmitu Q, který, když je ve dvou sousedních svodech širší než jeden malý čtvereček a vyšší než čtvrtina kmitu R, poukazuje na jizvu po proběhlém infarktu myokardu. Z fyziologie jistě víte, že po depolarizaci kardiomyocitu nastává fáze plato, kde v myokardu fyziologicky nedochází k žádným elektrickým změnám. To se projeví jako izoelektrická rovina ST úseku. Jakékoliv deprese, tedy poklesy, nebo elevace, tedy stoupání křivky v ST úseku pod nebo nad izoelektrickou linii mohou svědčit o akutně probíhající ischemii myokardu. Infarkt myokardu při ST depresích označujeme jako non-stemi, u ST elevací jej označujeme jako stemi infarkt myokardu. T vlna na EKG záznamu zobrazuje repolarizaci srdečních komor. Pokud má stejný směr jako QRS komplex, označujeme ji jako konkordantní. V opačném případě je diskonkordantní. Fyziologicky negativní T vlna se nachází ve svodu AVR, u mladých také může být negativní ve svodu V1 a V2. Odchylky v T vlnách se vyskytují například při hypoxii myokardu nebo minerálových disbalancích jako typicky hrotnaté T při hyperkalémii. QT interval měříme od začátku QRS komplexu po konec vlny T a vyjadřuje dobu trvání depolarizace a repolarizace komorové svaloviny dohromady. Fyziologicky netrvá déle než 440 ms, a to při tepové frekvenci 60 tepů za minutu. Je logické, že při tepové frekvenci 120 za minutu nemůže trvat stejnou dobu jako u frekvence dvakrát nižší a proto se můžeme setkat s pojmem korigovaný QT interval, který tepovou frekvenci zohledňuje a standardizuje ji pro tepovou frekvenci 60 za minutu. Kalkulačky korigovaného kvete intervalu jednoduše najdete na internetu. Na elektrickou osu srdeční jsme zpracovali celé samostatné video, tak se na něj můžete jít podívat na našem kanálu. Nyní si pojďme ukázat příklad popisu EKG křivky. Nejprve začneme akci srdeční, která je zde, jak vidíme, pravidelná, jelikož máme od sebe stejně vzdálené kmity R. Jsme ve svodu 2 a vidíme pozitivní P vlnu před každým s komplexem. Jedná se tedy o sinusový rytmus. Srdeční frekvenci vypočteme jako 300 děleno počet velkých čtverců mezi dvěma kmity R a vidíme, že je přibližně 75 tepů za minutu. PQ interval má 160 ms, jelikož při posunu EKG papíru 25 mm za sekundu se jeden malý čtvereček rovná 40 ms. QRS komplex trvá fyziologických 80 ms, QT interval 360 ms, vlna T je pozitivní ve druhém svodu a osu z jednoho svodu určit nelze a proto vám znovu doporučíme, abyste se podívali na naše video ve kterém osu srdeční vysvětlujeme. Pokud se ti video líbilo, budeme rádi, když nám dáš palec nahoru, budeš ho sdílet mezi své přátele a přihlásíš odběr našemu kanálu, tak už nepřijdeš o nic důležitého. A pokud naši tvorbu chceš podpořit například pozváním na kávu, najdeš nás na Patreonu. Velmi si tvé podpory vážíme.